Je sychravý podzim, ideální čas pro to zatopit v krbu a nad mystickým plamenem svíčky vyvolávat duchy zemřelých. A v tomto duchu jsme zavítali sem na Kudlov, kde osudy vykládá kartářka Simona Králová. Jak se z jazzové zpěvačky ve Švýcarsku stane po revoluci kartářka v Česku? No, všechno v mém životě byla velká náhoda, to jednoznačně, a tohle byla další z těch náhod, protože když vlastně přišla revoluce v 89., tak jsem zjistila, že si vlastně sociální, zdravotní, daně, všechno platím ve Švýcarsku, a při nějaké takové veselé akci, tehdy jsem ještě byla mladá, tak někdo tak jako nenápadně řekl, že bych si to měla dát na karty, nepsem hrozná čarodejnice. Jo? A byl z toho strašný humor, no a mě teda nezbylo, než ráno si jít do pofisu koupit karty, zajít na živnostenský úřad. Tam se taky divili, protože ještě neslyšeli, že by někdo chtěl mít živnostenský list na karty. Nicméně se podívali do seznamu v tom raném 90. roku, zjistili, že tahle akce, prostě tohle povolání existuje. Takže si ode mě nechali vyložit karty, no a tak to vlastně začalo. Nakolik je kartářství psychologie a nakolik vlastně člověk opravdu potřebuje ty karty? No, možná je to u každého trošičku jinak, ale zaprvé karty já osobně teda určitě potřebuji, protože bez karet mi to nějak, jakoby ta psychologie nefunguje. Myslím si, že takový ten prvotní impuls té události nebo vyvinuté události, ta je opravdu z karet. Daří se na základě nějakých intuic určitě i bez karet, ale to se spíš týká osob, které jsou mi velmi blízké, na které jsem nějak citově napojená. Psychologie je spíš v tom, jakým způsobem to člověku podat, aby ho to motivovalo, aby ho to navedlo na věci, ve kterých může být úspěšný a ve kterých třeba zrovna jeho schopnosti jsou takové, aby byl i sám vnitřně spokojený. Co si myslíte o těch nechvalně proslulých televizních věštcích a kartářích? No, já bych spíš řekla, že tohle je vyloženě produkt komerční televize, čili je to jenom můj osobní názor, nemusí to tak být, ale já to vnímám spíš tak jako trošičku nemravné na lidech, jo? Protože pokud někdo zatelefonuje do komerční televize a nechají ho tam dlouho čekat na spojení a zaplatí nehorázné peníze za to, aby se prostě dověděl nějakou povšechnou informaci, protože momentálně je třeba v nouzi a v podstatě by hledal záchranu kdekoliv, nepovažuji to za příliš šťastné řešení. Náhodně jsem se asi před týdnem dověděla, když moje mladá dcera překlikávala programy, tak jsem se dověděla, že bylo doporučeno nějaké starší paní na mravenčení rukou a noh, aby si dala do uší stroužky česneku. Tak nedokážu si představit, že bez neurologie by pomohl stroužek česneku v uchu. A mají karty nějaký vztah s dušičkama, se záhrobím? Nedávno se mi stalo, že jsem přišla slečna, která mi tvrdila, že jí, vlastně mladá paní, která mi tvrdila, že jí ze záhrobí vede její zemřelý manžel. Jo? Když jsme po čase, když jsme to trošku probrali spolu, tak jsme zjistili, že to asi nebude ten její zemřelý manžel, ale člověk, který o ní usiluje, jí tvrdí, že od zemřelého manžela jí chodí SMSky, které jí vedou v životě přesně směrem k němu. A přitom, že dnešní technika je taková, že se dá na mobilu načasovat zpráva, tak jí vůbec nebylo divné, že když spolu třeba sedí tedy s tím kamarádem, tak zrovna mu přijde teda SMSka ze záhrobí. Nemyslím si, že to bylo ze záhrobí, myslím si, že to byla manipulace s tou paní. Takže za mě a můj osobní názor je takový, že karty asi se záhrobím moc nesouvisí. Byla byste ochotná udělat takovou krátkou předpověď, co naši univerzitu čeká v příštích 10 letech? Určitě, takže je to teďka na vás. Vyberte si 7 karet. Takže když koukneme na to, co teda čeká univerzitu do těch 10 let, tak já bych to viděla spíš tak, že těch první 3-4 roky tady nějaké úplně dramatické změny nebudou, ale já tam vidím takovou docela velkou šanci zhruba kolem toho 8. až 10. roku a ta se spíš ale ukazuje jakoby v nečekaném propojení s nějakým konkrétním výzkumem v Česku. A to si myslím, že i pro tu univerzitu by mohlo být naprosto super posunující někam dál a určitě by toho ta univerzita měla využít. Inu, je to magie. A nebo taky možná ne? Pro TV Neon, Adam Karásek.